to já nemůžu, jo, a on teda myslí, říká, ty vole, se skoč tam, ty vole, oni mi tam fakt nejdou, vole, jo, oni říkají, že tady radši prej skončí s brigádou, vole, a zase bude plno práce, nebude udělaný a tohleto, víš. Ty vole, to bylo na Masaryce a tam přijdeš tím výtahem a pak máš přece takhle dveře, veliký dveře a tam je dlouhá chodba a tam jsou takhle ty byty, ne? Na jedné na druhé straně. A zase, tady máš zase poskytný a zase byty, byty. Tak jsem tam, bylo otevřeno, tak jsem tam vkročil, vole, už tam jsem cítil, vole, kočkovej skurvenej smrad. Ty vole, a já říkám, kurva, který dveře to jsou, ne? Takže jsem šel jenom do té mezery. Co to není? Co to není? Udál. Tak je tam zabouchám. Najednou otevřela nějaká skurvená paní. Ty vole, a jak otevřela. To má jako by tam stál kličko, vole, Martina tam. Ty vole, jsem úplně odpokroval 15 kroků. A říkám, u vás se má něco dělat na záchodě, jo? Tak venku normálně byl leden, ale asi 13 je leden, venku asi minus 28. Říkám, takže otevřete tamhle to okno, tadyhle to okno, prý vám tady někdo uklízí, jo? No, paní ze 6. patra, říkám, tak pro ní běžte, ať přijde sem, veme všecko savou, kýbl, všecko ať veme sem, jo? Tady to bude všecko, vemte si metr a odběžte to, do 1,5 metru bude všecko utřený. Bude všecko vydezinfikovaný, jo, a toho kocoura někde zavřete do skříně, jo, nebo co to tady máte, jo, a on se nám vydělal pod postel, to mi neříkej, prostě ho zavřete do toho a až to bude to všecko hotový, tak zavoláte na byťák a já sem přijdu. Ale ještě neříkám, že budu něco vykonávat, nějakou práci, že tady čoknu, jo, a jak tady nebude takový stupně jako venku a důkladně vyluftováno a tak ta paní, ať nechodí domů, bude to dělat znovu. Tak pak jsem jí tam šel ještě něco udělat. Pak jsem tam něco šel s hajzlem, vole, něco dělat. A jo, a to jsem tam ještě šel takhle vedle, jo. Říkám, ne, takhle ne, to otevřete pořádně. A víš co, protože ona takhle pootevřela to okno jenom takhle, ne. Víš to, výkyvný, ne. No a jsem tam šel, tam seděl její syn, pravděpodobně syn, takhle černý vlasy, jak je ta brašna, takhle asi semhle, jo. Vypadalo to, jako kdyby tady už z Tatry vypustil volej a nalil mu ho na hlavu, jo, ale to už ta Tatra jako by na ten volej 70 000 přijížděla. A takhle dělal. Říkal, aha, tak jdeme, no, jsem tady možná to, no, a pak jsem tam přišel, ne, a to, vole, tak jsem to začal dělat. Co je? Já si ho natáčím. Je takové. Ty ho nekece! Ty Protože to ať komu